kategorie boj za nás, opět ve čtyřech Pana Vrátil, Adam Pekáč, Standa Axman a Luky Janda. Čtyři jestli si to rozdávají do devítku, no a na čelo jedenáctka. Adam Pekáč, domácí jezdec, za ním na dvojce je to desítka, což je Kuba Navrátil, Suničová a na touce to je Luky Janda z Opavy. Na tom prvním místě už je to Adama Pekáče poměrně zásluhem, zatímco na druhém místě se hodně bojuje mezi Navrátilem a Jandou. To znamená mezi Uničovem a Opavou, teď ještě ze čtvrtého místa. Tam přijíždí další uničovský závodník. Jedeme na cílovou čáru, na první pozici stále Adam Pecháč. A kdo bude nakonec? Na druhém pleku nakonec.